jako doktora Tipla a jeho syna znám. Ale v životě jsem od nich nikdy nic nekupoval. Když si to ani nemůže dovolit. Jestli již neberu 1500, jsi zde úplně omylem. Kurva, neser mě, nebo tě udělám z držky fašírku, ty kriple zasranej. Třeba si pak vzpomeneš. Ty jsi mi ale něco připomněl. To bylo, myslím, loni v březnu. Ke mně přijel doktor Tipl a poprosil mě, jestli si může u mě nechat 4 krabice. Ale vůbec nevím, co v nich bylo. To jsem tomu dal, co? A dal mi za to tričko. Ale to se teda přiznám, ono bylo velký. Tak jsem ho musel prodat za 80 korun. Děláš si z nás prdel? Myslíte, že jsem si měl říct o víc? Tenhle ten kamen mám ze všech nejradši. Víš proč? Je na něm to není vonc, ale vedra. A to jsem já. Fakt? No. To je náhoda. No ale pěkná, ne? Krásná. No a ona to zase taková náhoda není. Všechny tyhle ty kameny, co jsou tady, jsem obstaral já. Všichni tomu do náměstí říkají Václavský. A jenom já vím, že je Vedralovo, že je moje. A jednou se tak možná bude jmenovat. Jak se říká, všichni jsou ke koupi, anebo na prodej. To je snad ježidovský přísloví. Sladká Francie. Život umí být někdy pěkná kurva. Veď, Pepiku. No, tak to je skvělý. To by mohli být kluci do Pomalské venku. Všechno dobrý? A to se mám jako posrat. Neboj se. Teprve teď začne život. Počkej! Ty jsi kurva! Tak to je hodně zajímavé. No neříkal jsem to, ty vole. Neříkal jsem to, že ty holky jsou dobrý. Jsou skvělý. To mi poser blíc. Chápeš to, ty vole? Chápeš to? Ne. Oni nám ty prachy nosí sami. Ale já celý život s ním vozem, kde pečený holuby lítají rovnou do huby, ty vole. On je to tady. Promiň, že jsem to nestihl zabalit. Všecko nejlepší, táto. Kolik toho je? Rovných 15 milionů. Čuje, ty nemáš radost? No. No? Máš radost? Máš radost? Ale... No, to zvládnu, nebo? Zdar, Fando! Co tady do píče děláš? Tak už jsem viděl lecos, ale tohle... Kurva. A mi řekni, že ty prachy z toho úvěru jsou. Spousta lidí, když na ně dupneš, tak se poserou, ale tato ta svině je zarputila. Je špatný. Chce zašít 10 lidí, včetně tebe. Je špatný. Kurva, to je moc špatný. Chci, aby jí ten zmrt udělal ze života peklo. S čím chceš píchnout do píče? Po čem? Co máš na srdce? Potřebuji uklidit z děmby. Denka zahrádku? Je to pako. Mohl by mluvit. To teď nemůžu potřebovat. Potřebuji posílit svý pozice. To v tom mě poser plíce, to je příbuzný. Když to uděláš, pošlu tě malou. To je slušný, ne? Stará se bude zlobit, má ho ráda. To je z její strany. Tak jde na půl. Ale musí to být čistá práce. Do píče, to je situace. Ale hnus. To jsi nemusel přece takhle. Proč jenom normálně neodstřelil? Kurva, teď víš, že mám rád dobře vedenou práci. Prosím tě, co chceš s tím standou udělat? Uříznout mu koule, narvat moje do huby. A nechat ho ležet na ulici, to chci. Ty vole. Ale neudělám to, protože jsem měkký. Celý život jsem tvrdě pracoval, abych připravil svým dětem lepší život, než jsem měl já.